Čuš, já jsem Šaša a jsme tu u dalšího videa. Dneska budeme koukat na Fižiho. Jak dělá nápoj z medvěda. Tak, kámo, to jde dost dobře, rychle. Ty kráso, kámo, mazec, ráda. Plníme, no. Čau. Ty vole. OK, no. Já si jdu pro pití a jdem koukat, no. Tak jo lidi, jsem tady, jdem koukat. Já se jmenuji Fizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, dneska tady mám další extra šílený pokus, při kterým bych chtěl vyrobit z želé takový drink. Jo, bude to takový koktejl, protože smíchám jak značku Haribo, tak i Jojo a zkusím to nějakým způsobem pořádně rozmixovat, aby to byl úplně parádní koktejl a potom to ochutnáme. Jsem sám zvědavý, jestli to bude být hnusný, což uvidíte, takže rozhodně počkejte nakonec a já už asi počkám než Ála a přinese mi obrovský Počkáme na konec, jo. balíky toho žele. Pojďme na to! Lidi, pro tohleto video jsem si koupil takovýhle pořádný mixer, který by měl mít přibližně 3000 otáček za minutu. Je to teda pořádný dělo. Tohle malý. No, my jsme teda měli větší mixer, abych řekl jako pravdu. Jsme měli takový, jak bych to řekl. No ne takhle žvedači, že mě byl ještě takový jiný. Taky na kabel, menší, ale větší jako hmotně. Měl takový žaklapátko. Měl tam takovou, jak bych to řekl. No takový mačkátko dole, kdežto je přepělo, než to zaplo. Dole ještě do toho třeba mrkev a museli jste to držet. Který doufám, že nám to úplně dostatečně dost rozmixuje, aby z toho byla úplná voda. A Kája je tady taky, takže ahoj Kájo. A Kájo ještě nezačne. Jak nerada točí, jak dělal. Na co mají lidi kliknout? Tlačítko odběru. Přesně tak a vedle na tlačítko zvonečku, takže rozhodně. Ne, všem dejte odběr. Tlačítko odběru a žvečku.
jedeme na 4000 odběratelů. Nebojte, klikněte, ať se vidíme i zase třeba zítra. Tak jo! Bože. Jdeme na to! A lidi, ale už je tady čovalo. Čau. Tak, co to Ježiši, ten už tam taky není. Škoda, že tam nebudou nějaký ty starší švěžekru. Moment. máš ukáž? Ty kráso, mega. Říkám, že máš Haribo a jojo, kámo, super, 2 značky. Jo, moment. Lidi, máme tady 1 kilo Hariba, což je úplně ohromné množství. To jsou moje nejoblíbenější žele bonbony. A potom tady máme No já je mám taky rád hrozně, no. Ty jo. A tam všem vyrůstlo. Jenže oni tehdy byli levný. Čo strašně drahý. Teď stojí ty malý třeba 25. Možná ještě víc, čičet. Že mě stálo 12 až 15 korun. Ty vole, to byly černé. jojo medvídky, což jsou takový moje druhý nejoblíbenější medvídky. A těch tady máme koučet dost velký množství. Víš, a proč tam můžeš ukázat ten svůj rozkrok furt? Jak ty tam stojíš takhle, jako s tou mikinou níž proti tobě, ale takhle, tak až pojď ukážu v obličej. Nejoblíbenější žele bonbony. A potom tady máme jojo medvídky, což jsou takový moje druhý nejoblíbenější medvídky. A těch tady máme, koukám, 400 gramů. Takže dost velký množství. Co myslíš, Alo, jdem to načít? Jo. Tak jo, takže rozbalujeme. Tak, kámo, to jde dost dobře rychle. Ty kráso, kámo, mazec. Tady jich máme opravdu velký množství. Jak to udělal? Dívejte, teďka. To načít? Jo. Tak jo, takže rozbalujeme. Tak, kámo, to jde dost dobře rychle. Ty kráso, kámo, mazec. Tady jich máme opravdu velký množství. Ještě do toho můžeme započítat naše jojo medvídky. Tak. Dobrý, jo, já myslím, že máme větší množství, než jsem teda čekal. Koupil z toho fakt hodně, takže super. Jo, a myslím, Běži, proč to vyhážeš jako hned jako nožem? Můžeš tím ten tvůj kamarád nebo ty to dojít, vyhodit. Buď to ščihneš, nebo si dáš pauzu, ale klidně to můžeš. Ale nebudu to urážet, je to kolik, 4 roky starý, tak mu bylo 19, no. Bylo 5 let. No dáme si, no to už máš 19. Skoro stejně starý. No teď už ne, mu bude 24. 6 let jsme od. si, že bychom mohli dát nejdřív challenge. Kdo jich sní nejvíc do 1 minuty, co myslíš? Jo. Tak jo, takže lidi, startuje časový limit. 3, 2, 1, teď, jdeme na to. To to polikáš? Ne. A počítáš to? Jo. Lidi, to je těžký, že se zdá. A stop. Tak co, ale kolik jich máš? 32. To si děláš srandu, to si děláš fakt srandu, kámo. No, jako mega, proti Alovi, který má 32. To fakt ty si jich sně 32, jo? Nelžeš. Jsem to nechal polka. Tak to si fakt spočítám potom na tom záběru, protože jako to je fakt ohromný číslo, tak to gratuluju. Už na... Podle mě to není pravda, pochybu, že bych tolik šnět. To ne.
Podle mě nešmyšl. Hele, ale já to nebudu jako nějak kritizovat. Já vím, já mám co říkat. Já vím, no. Bože. Tak jsem tady. Na začátek, protože lidi, já jsem mi snět pouze 8 za tu rychlost, jo? Takže opravdu jako fakt ani nevěřím, 32, to je velký číslo. Tak lidi, myslím si, že challenge už máme za sebou, podívejte se na to, jak to nádherně vypadá a myslím si, že to můžeš jít do ruky a nasypat už rovnou do té misky. Tak, paráda, super, plníme. Dobrý, já myslím, že to asi bude stačit, ještě maločko přidej. Dobrý, hele, jakou si myslíš, že to bude mít barvu, Álo? Jako myslím oranžovou. Oranžovou? Co myslíš ty? Já si myslím, že to bude mít asi takovou červenou barvu, ale jako oranžová je fakt dobrá. Myslím si, že to bude spíš červený, ale uvidíme. Oranžová je dost dobrý tip. Lidi, schválně napište do komentářů, co si myslíte váš tip, protože jsme docela dost Já mám rád zelenou barvu. zvědaví. Tak, vodu bychom měli a myslím si, že to může Álo startovat, takže Álo, pojď na to. 3, 2, 1, tak. Wow, lidi, podívejte se na to, vypadá to hodně extrémně, to je teda dost velký mazec, Álo, co na to říkáš? To hodně hustý. No to teda. Tak jo, takže hele, můžeš to rozlejt prosím tě do skleniček? Fuj, to bude hnušný. Protože u tohoto jsem fakt hodně zvědavý, jak to bude chutnat. Tak, pojďme na to. Ty kráso. Tak, ty kráso. To je milkshake na to. To je slušná síla. Bacha, už tam padou? Já ti dám nějaký medvídky. Ajajaj, tak děkuju. Tak, lidi, to je extrémní pití, silně hustý, takže Álo, prosím tě, můžeš odložit a hele, asi je to na tobě. Můžeš ochutnat. Prosím.
jaký to je? Fuj, to je fakt drsný. Tak já to asi teda taky vyzkouším, takže pojďme na to. Co jsem říkal, že to bude neblití, že to bude hnušný. Já něco takového podobného ochutnal jsem již když mi bylo 12 či 11. A nechutnalo mi to moc. Protože je to želé, ale když to rozpuštíte, tak to má úplně jinou chuť. Lidi, když se na to A on má stejný hlas, už když je to veme. podíváte, tak Ála mi tam nechal ještě nějaký medvídky, takže jsem zvědavý, jak to bude chutnat. Jo, Álo mi to moc nechutnalo, Požvračíš se. tak mě třeba jo, uvidíme. Každopádně, pokud byste chtěli i další challenge, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku. A pokud byste o nich chtěli vidět hned jako první, až je natočím, tak ještě vedle klikněte na tlačítko odběru, ať o mých videích víte hned jako první. A ještě pomáhá zvoneček, to je takový důležitý tlačítko. Tak jo, jdu se napít a jsem dozvědavý, jak to bude chutnat. Pojďme na to. Fuj! Tak to je extra síla, to je úplně extrémně sladký. To je jako kdybyste pili čistý cukr. Jako lidi, co možná mají rádi úplně sladký pití, tak jim to bude chutnat, ale tohle teda moc dobrý upřímně není. Je to fakt úplně totálně přeslazený. To je fakt jako kdybyste si Třeba by mi to chutnalo, no. nalili jenom šťávu do skleničky, jo? Takže docela síla. Je to znát, že to je z těch medvídků, jsou tam cítit snad všechny dohromady, ale to pití, ta chuť není úplně nejlepší, jak bych si představoval. Je to extrémně sladký, takže pokud chcete, vyzkoušejte, ale myslím si, že tohle je dost velká síla. Lidi, naše sázka s Álou dopadla tak, že ani jeden z nás neměl pravdu. Když se podíváte, tak to pití je nakonec takový bílý, možná maločko nažloutlý, ale rozhodně to není ani oranžová, ani červená, takže ani jeden z nás neměl pravdu. A kdo si do komentářů typl, že to bude mít bílou nebo světle žlutou barvu, tak opravdu gratulujeme. Jste borci, protože jste to uvádli, takže si zasloužíte, myslím si, že like na koment. Lidi, když se podíváte na ten můj mixer, tak se můžete podívat, že to úplně zatuhlo. Já doufám, že to ještě použiju na další videa, protože pokud chcete, tak rozhodně běžte, napište, co bychom mohli příště třeba zmixovat a já to zkusím udělat, ale doufám, že ten mixer nějakým způsobem umejou, protože tohle je teda dost velká síla. Doufám, že to z toho nějak půjde ven. Álo, co myslíš, půjde to ven? No, asi ne. Uvidíme. Můžete se podívat, že pár medvídků nám zbylo, takže z těch zbytkových medvídků bychom možná mohli udělat nějakou challenge, Álo, co myslíš? Jasně. Takže napadlo mě je třeba zkusit dát všechny do pusy a uvidíme, jestli to vydržíš, nebo spíš, jestli se ti tam vejdou, hele. Jdeš na to? Yep. Tak jo, pojď na to. Můžeš. Tak, paráda. Kráso. Álo, dobrý. Zvládáš? Kolik jich máš ještě na stole? To už jenom pár, dobrý, hele. To vypadá nadějně. Nezvládáš? Už nemůžeš? Vejdou se ještě? Už ne? Zkus ještě. To si zvládne jen půlku z toho. Álo. Nesmíš polikat, žádný podvody. Jako můžeš si to rozkousat, ale aby se ti tam vešli... Teď si takový mixér, hele. Dobrý? 20 minutes later. Tak, Álo, vypadá to, že už že většinou medvídků si prostě normálno. Tak, Bože. No co to čumá. tak už jsme asi úplně na konci, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak rozhodně nebojte a klikněte na tlačítko like, vedle můžete kliknout na tlačítko odbíčko vidí zítra a jděte si tak test nebo experiment chtěli Bože.